Je to tu, je to tady, takže OK, pánové, vítejte u dnešního videa. Já jsem Dogiza, dneska tu máme druhou část naší krátké série pár dílů. Tahle série se mimochodem jmenuje Hlavní města. Dneska to poslední díl, dneska máme, dneska to jdeme, takže dáme si Evropu diváci a dáme si vytěžky za 3, 2, na teď, krátký timelapse. Tak diváci, jsme zpět, krátko tam myslím, máme tu Saint Peter Port, když dáme tohle, když dáme když těžky, tak dáme si Saint, ano diváci, dáme si Saint, pane bože, dneska mi to jde, to komentování, dáme si Saint Peter, diváci, máme samý Peter, ano, Peter Port, a funguje to, dáme si diváci tohle, je tu Port, pane bože, Peter, ne tohle, Port, pane bože, tohle chcu. A funguje to, pane bože, co se stalo, port, pane bože, to mám dobře, Saint Peter, port, pane bože, čem je chyba, Saint, pane bože, čem je chyba, je to to, je to Saint Peter, port, hlavně jsou Monáka, je Monákovi a diváci, je to krátký timelapse, opravdu krátký timelapse, dáme si Monáko diváci, Monaco, ano, Monaco, dáme si tohle, Monacový lep, přátelé, to funguje to preplánu, Elko. A je to tohle, pane bože, ne. Tohle, pane bože, tohle. A tohle. Je to hotový, dá panové, co je prostě funguje. Tohle večko, pane bože. Monacový lep, je to město, kde Francie prostě. Líkán, Ligue 1, kde prostě Marseille, kde prostě Nice. A tak pro mě prostě to je Francie prostě. Dáme se pokračovat. Hlavní město Wales je Belfast, nebo nevím, diváci, vidím, jak to funguje, protože když dám v tohle, tabulka a nakonec je tu Cardiff, pane bože, Cardiff, to nastavíme, nebojte si diváci, dneska dopravíme, dneska to vydám, takže je to prosím sečko, Cardiff, ano, Cardiff, diváci, nebojte se ničemu, prosím, dečko, prosím, ano, sečko, a je tu Cardiff, dáme si krátký tam za 3, 2 na teď. Tak diváci se zpět, krátko tam jsou to Sofie, pane bože, je tu Ečko, Sofie, na město Srbska je Bělehrad, diváci, ale to prosím, je tu Bčko, Lko, Bělehrad, pane bože, Běle, co je Háčko, pane bože, co Háčko, ne Erko, ne co Lko, Erko, a kde, pane bože, ne, Bělehrad, pane bože, Dčko, yes, funguje to prosím, na město, pane království, Londýn, když dám tohle Ečko, Londýn a prostě je to Londýn, hlavní město Velké Británie či Anglie, prostě Londýn, pane bože, nastav to, prostě nefunguje, pane bože, je to správný a stejně tak to funguje, takže dám tohle, když dám tohle, prosím, enko, pane bože, mám to správný, prostě to nefunguje, proč to nefunguje, přátelé, vyjde s námi, prostě nefunguje, když dám tabulku, když dám Velkou Británii, prosím, když dám Včko, pítlome debilní Včko, Vatikán, Velká Británie, Spojené království, to jenom diváci, Esko, prosím. Spojené království, prosím. Londýn, pane bože, je to Londýn. Aha, jsem kus volá. Pane bože, je to Londýn. Jsem to správně, pane bože, to je správně. A jsem tak to nefungoval, pane bože. Enko, je to Londýn, hlavně jsem Skotska. I Belfast, ano diváci. Belfast, pane bože, je to správný. To není správný, to je Edinburgh, pane bože, to je Edinburgh. Pane bože, nastavíme Andy, pane bože, dneska mluvím, neumím psát, omlouvám se prostě, pane bože, když dám tohle a když dám enko, takže to nastavím diváci, nemajte se mnou stres, Edinburgh, pane bože, jasně, chápu správně, a káčko, nebo spíš, háčko, ano, Edinburgh, pane bože, Portugalsko, Lisabon, poslední pár měst, ještě poslední 6 měst, nebo 5 měst, a dáme to prosím, to Lisabon, ano, prosím, dáme tu diváci, mějte se ničemu, Bčko, Enko, a je to Lisabon, vynikající, bebe, že vás tady sere, baví se prostě ujasný, děkujeme se vedete, a budeme se u dalšího nového dílu, nějaký tý načier, u dalšího sérii, u naší série, tak podívat se podobně, prostě, na město Norska je Oslo, jo, Oslo je v pohodě, jako správně dám tohle, Oslo, Slovinsko je Ljubljana, takže to nastavíme, v pohodě, prostě,
ano, dáme tohle, Lublián, nebo spíš Lublián, pane bože, dneska mi to jde, takže hlavně jsme jaska, i Budapešť, dáme si tohle, přátelé, dáme si tohle, dáme si péčko, a dáme si vás tohle, a je to to ještě poslední město, a tahle se dneska končí, takže poslední město, a bude u konce tahle série, na město Belgie, Brusel, ano diváci, Brusel, dám tohle, pro nás to diváci, nechci Esko, ani Účko, já jsem tohle, pane bože, co Účko, co tohle, a to Brusel, poslední město, je Vatikán, takže je to Vatikán, vzáte, nebude se ničemu, Ečko, pane bože, to je Vatikán, cože, dělám tohle sem, a tohle sem je to hotový, děkuji, že sledujete, jste prostě ujasný, na stále se baví, a budeme se u dalšího sérii, u další sérii, tak zatím u dalšího dílu, čau, čau.